Dobrý večer, vážení přátelé. Je tady opět pořád nad dopisy posluchačů s interakcí. Událo se toho za poslední týden, co jsme se slyšeli naposledy, poměrně dost. Tak to vezmeme po pořádku. Nejdříve se pan prezident Miloš Zeman z tého svého skleníku vyjádřoval opakovaně, že má velké problémy se jmenováním do ministerské funkce kandidáta pirátu Jana Lipovského. Lipavského, pardon, Jana Lipavského. Za chvilku vám o něm něco tady řeknu. Dneska jsem se dočetl, že pan prezident Zemal po schůzce s panem dezignovaným premiérem Petrem Fialou přislíbil, že bude jmenovat vládu v takovém složení, jaké je jí premiér navrhne, tedy i s panem Lipavským. Zamysleme se trošičku, proč pan prezident nejdříve protestoval, odmítal jmenovat a najednou změnil názor. Miloš Zemany je velký politický hráč. Byl takový od samého začátku. Ti, kdož jeho fungování a působení v politice sledovali od 90. roku, a ti z nás, kteří se zajímali o tehdejší dizent, tak znali i jeho názory za minulého režimu, kdy jako jeden z mála, to byl velmi krátkou dobu tehdy pracovníkem prognostického ústavu, tak se vyjádřil veřejně v novinách s pochybnostmi nad neexistencí tržního prostředí v socialistickém Československu. Navrhoval řešení a docela ostře napadal ono plánované ničení přirozené konkurence a konkurenčního prostředí. Samozřejmě to tehdy bylo bez. nebylo, nebylo bez odezvy a Miloš Zeman byl z prognostického ústavu vyhozen. Toti dnešní sluníčkoví šílenci a antizemanovci ani nevědí, Protože v té, době, v té době nebyli ještě ani na světě, ale rozumí umě, úplně všemu. Mně, jako pamětníku, a myslím si, že všem pamětníkům, kteří nás nyní poslouchají, je naprosto jasné, že nejvíce o minulém režimu vědí ti, ty, ty, kteří se narodili až po něm. Protože my, pamětníci, víme, že to bylo všechno úplně jinak. Takže. Prezident Miloš Zeman byl velkým politickým hráčem. Já si pamatuji na video, které uniklo, jak peskoval naprosto neskušeného, naivního, infantilního Havla, když mu, vypráv, nebo mu vysvětloval, jakým způsobem se vůbec má chovat prezident. Protože on se jako prezident nechoval, co si budeme povídat. A dostal svého. Ti sluníčkáři, Především ti mladí mu vyčítají o oposmlouvu. Já jsem se o to zajímal již tehdy, kdy ta opoziční smlouva mezi Milošem Zemanem a Václavem Klausem vznikla. A musím dát zapravdu oběma těmto, řekl bych, dvěma největšími postavami polistopadového vývoje. Do toho nepočítám Havla. A oba dva moc dobře věděli, že pokud by nevznikla opoziční smlouva a mimo jiné nebylo to nic nového, něco podobného samozřejmě pod jiným názvem existovalo již několikrát za první republiky v tak obývovaném Masarykově státě, kdy výsledky voleb v podstatě znemožňovaly sestavení normální většinové koalice, a tak právě následovaly tyto opoziční smlouvy, kdy se to jmenovalo jinak. V té době, kdy Zeman s Klausem tuto smlouvu podepisovali, to bylo naprosto stejné. Byl tady politický pad. A měli dvě řešení. Buď se nechat zmítat v politických bojích, v politických soubojích, bez fungování normálně zvolené vlády což by samozřejmě směřovalo k předčasným volbám a podle všech tehdejších politologů a odborníků by ani ty opakované předčasné volby nepřinesly jasný výsledek, protože již tehdy byla společnost naprosto rovnoceně rozdělena. A tak, aby Česká republika mohla prosperovat, aby byl opravdu sestaven kvalitní, teď myslím kvalitní v úvozovkách, rozpočet, tak nic jiného, než že se nejsilnější dvě strany, tehdy ODS a ČSSD, dohodly, že se budou vzájemně tolerovat. A z historie známe třeba Josefa II. toleranční patent. Oni se opravdu tolerovali. Samozřejmě všichni, kdo se o politiku v té době zajímali, podrobně věděli, že opoziční smlouva je dvojsečná zbraň. A to taková, že v případě, kdyby nedodržel prezident Zeman, nebo premiér Zeman v té době, ty smluvené podmínky a body této opoziční smlouvy, no tak by Václav Klaus tu jeho vládu schodil. A protože oba dva byli velmi fundovaní a rozumní ekonomové a věděli, že by to České republice neprospělo, a teď prosím pomíjím naprostý fakt, že docházelo k devastaci českého majetku raketovým tempem. Po 90. roce se to rozjelo a teď už nám nepatří vůbec nic. Tak to pomíjím. A takže tady už bylo vidět, jakým velkým hráčem je Miloš Zeman. A teďka si řekneme, proč on zpočátku odmítal Jana Lipavského. Když si vezmeme kurikulum vité tohoto člověka, tak se mu nelze divit, protože to je tak poslušný, ale skutečně poslušný mopslík bruselského establishmentu, bruselské evropské komise, který snad ani mezi piráctvem neměl většího. A teďka měl prezident Miloš Zeman dvě řešení na stole. Buď nejmenovat Lipavského ministrem zahraničí a riskovat kompetenční žalobu a tahání se po soudech, které by se táhlo určitě, určitě dost dlouho. Kdyby k tomu tomu prezident Miloš Zeman dospěl do to, této fáze, no tak by měl samozřejmě snahu to, co nejvíce protahovat. Známe to už i z mezinárodní politiky. A zase ti, z novinářů, kteří neznají vůbec nic, kteří nemají základní politologické znalosti, neznají historii politiky, neznají to, co se děje i v Evropské unii, myslím v minulosti, tak ti o tom vůbec nevědí. Ale podobné situace byla kdysi Belgie, která je už historicky velmi dlouho rozdělená na vlámskou a, a další tu teď mi to vypadlo, e, entitu. A tam belgická vláda, Valonskou, Vlá, Vlámové a Valoni. E, několikrát už to hrozilo dokonce od roztržením této malé země na dvě půlky, Valonskou a, a, Vlámskou. A tehdy se tam do té vlády dostalo taky patová situace, ani jedna z těchto stran etnicky založených, tam už se nehrálo o politiku, ale o etnicitu, tak nebyla schopna vytvořit většinovou vládu. Nedokázali udělat opoziční smlouvu, nedokázali se domluvit, byly předčasné volby, dopadly naprosto stejně, a pak tam dva roky ze čtyřletého období, dva roky se hádali o složení vlády, a přitom tam vládla vláda, kterou nikdo z, z voličů obou stran nechtěl, protože. Ti představitelé, političtí, kteří tu vládu sestavili, tak naprosto ve volbách propadli. Dva roky to trvalo. Dva roky bylo v Belgii bez vládí. Bylo to ke, škodů, ke škodě země. A tohle to všechno by tady bejvalo, bylo u nás. Tak a teď k tomu od osobě Lipavského. Prezident Zeman by to mohl prodlužovat, odvolávat se a já nevím, co ještě. A Andrej Babiš a jeho vláda s poskokem Adamem Vojtěchem a dalšími, Venezuelou Maláčovou a Šilerovou, a já nevím, hlavně teda ministrem hra, zdravotnictví, tak by tady vládla po celou tu dobu. Samozřejmě by byla, bylo po celou tu dobu rozpočtové provizorium. Když jsem se. Jeden z, tak to řeknu, jeden z našich posluchačů se mě zeptal, co to vlastně znamená, to rozpočtové provizorium. Řekl to velmi zkráceně a jednoduše, aby to bylo naprosto jasné. V každém rozpočtu státu, kraje, obce, vesnice existují mandatorní výdaje. Mandatorní výdaje jsou výdaje, které jsou dané zákonem a které se nemůžou měnit. Mezi takové mandatorní výdaje patří například, důchody, patří dávky vmotné nouzy, příspěvky na děti, zkrátka peníze, které, se kterými se nedá nakládat jinak. Samozřejmě v rozpočtu se může, ve schváleném rozpočtu se může výše těchto mandatorních výbojů měnit. Pokud by bylo rozpočtové provizorium, tak by se nic měnit nemohlo. Když by bylo rozpočtové provizorium, nemohla by nastat například to zvýšení, babišem slíbené zvýšení důchodcům. A víme, co by to znamenalo, protože dneska jsem si přečetl ekonomy, kteří tvrdí, že od příštího ledna, tedy za, za 14 dní, se zvýší ceny elektřiny až o 50 a ceny plynu ještě víc. To znamená, že ti důchodci, kteří by nedostali aspoň nějaký příspěvek, tak by zkrátka nesvítili a netopili. To všechno hrozilo tím, kdyby prezident Zeman trval na svém, že nebude jmenovat Kašpárka, opravdu hloupého člověka, Lipavského, nebude jmenovat ministrem zahraničí. Na druhou stranu, když se jedná třeba o ministra dopravy, o ministra, já nevím, místního rozvoje, a sociálních věcí a práce, tak to nikoho ve světě nezajímá. Ve světě jsou viditelní právě proto, že působí za Českou republiku na venek především ministr zahraničí, vždyť se to taky tomu říká, že to je šéf zahraniční politiky, a potom v současné době našeho naprostého podřízenectví NATO, taky minister obrany, a tady jsme viděli, že paní ministrině obrany Nová Jana Černochová už přislíbila, že zkrátka zvedne peníze na zbrojení České armády na 2% HDP. Je to jenom pro vysvětlenou kvůli tomu, abychom museli nakupovat zbraňové systémy šunty většinou ze Spojených států. A jenom příklad, německá Angela Merklová to odmítla a odmítl to i ten nový, nový kancléř. Takže Němci pořád budou mít výdaje na zbrojení 1,3 HDP. My, jako poslušný Pejsek, paní Černochová okamžitě řekla, odsouhlasil to pan budoucí premiér Fiala, že to zvedeme na 2%. No samozřejmě, my musíme poslouchat. Teď nám tady vládne americká ambasáda. Tak. No, ale hlavním představitelem České republiky na venek je minister zahraničí, premiér a prezident. A my budeme mít premiéra, který bude celému světu prosmít. A protože jsem říkal, Ježíš, že Miloš Zeman je velký hráč, tak on si spočítal, že Fiala, ačkoliv je profesorem politologie, tak se chová z politologického hlediska jako pověstný slon v porcelánu. Ten okamžitě řekl, že pokud nebude jim prezident jmenovat vládu tak, jak ji navrhne, že dojde ke kompetenční žalobě. Tím odkryl karty. A prezident teď prohlásil, takže dobře, já vám budu jmenovat tu vládu, jakou chcete. Následky si všichni přičteme sami na sobě. Uvidíme všichni, co to je za čpan Jan Lipavský. A vůbec celá ta leta vláda. A tak to je první důležitá věc, že v podstatě ta vláda bude jmenována, ujme se, ujme se své funkce. Další, a je, tak je ještě jedna věc. Kdyby vládl Babiš, což je o něco menší vlez do prdelista západu, než totální vlez do prdelista západu a hlavně Německu Fiala, tak by platila ta vyhláška, která je teďka v platnosti, že do konce února příštího roku by se měly vybrané profesní skupiny a lidé na 60 let povinně očkovat proti covidu bez ohledu na to, prosím pěkně, zdali mají po prodělaném covidu velké množství protilátek a nebo ne. Je to zločin proti lidskosti. A nový minister zdravotnictví, Válek, jak ho někteří alternativci nazývají Urválek, tak ten už prohlásil, že se bude muset tato vyhláška v podstatě revidovat nějakým způsobem. Dá se revidovat dvěma způsoby. Prvním způsob, ten by vyhovoval určitě nám všem, a to, že by se povinnost očkovat jednoduše zrušila. Druhá možnost je, že by se zrušila věková hranice 60+, plus, protože to je i pro, podle listiny práv a svobod diskriminační vůči skupině, určité skupině lidí a vůči vybraným profesi. To by se zrušilo, ale povinnost by se převedla na všechny. A protože jsem zase četl během tohoto týdne, že už jsou tady připraveny vakcíny na očkování dětí od pěti let, tak by se ta povinnost týkala naprosto všech. Od 5 do 150 let. A bylo by to ještě horší. Nicméně uvidíme, co s tím tato vláda udělá. A protože prezident Zeman, jak už jsem řekl, je veliký hráč, tak si řekl: Tak já tam toho Lipavského nechám a uvidíme, jak se znemožní. Jistě si všichni pamatujete skvělý film v hlavní, v hlavní roli. S Janem verichem Rudolfa II. Když prohlásil, takže se jde historicky znemožnit. Když šel do ložnice ravenky strádové. No, a prezident Miloš Zeman si na to určitě vzpomněl, protože má paměť jak slon, a řekl, tak necháme Lipavského a celou tu vládu historicky znemožnit. A on se znemožní. Já si nedovedu představit, že tento, opravdu tento člověk by měl jednat ze státníky typu německý kancléř, Viktor Orbán, polský prezident Duda, a to už nehovořím o velmocenských představitelích, třeba Lavrova, tak naprosto si to nevím představit. S jeho omezeným opravdu rozhledem. A to znamená, že my budeme v světu prosmích a zároveň to je nebezpečí, protože ta nová ministrině zahraničí Německa, ona se jmenuje Anne Marie, myslím, Berbeková, už prohlásila, že po dobu německého předsednictví Evropské unii se bude Německo vehementně snažit o to, aby vznikly za jejich působení Evropské státy, Spojené státy Evropské. To znamená, že budou zrušeny národní státy tak, jak existují do tisíce let dodnes. A ti naši představitelé, včetně toho Piráta Lipavského, tomu napomohou. A tak nám nezbývá, než doufat. A ti, kteří z našich posluchačů jsou věřící, tak aby se modlili, aby tato vláda Napáchala co nejméně škody, to znamená, tady byla co nejkračší dobu. Ovšem už jsem to říkal jednou a tvrdím, stojím si zatím neustále. Já se obávám, že touha pomoci, touha pokoritech, touha po prachách je natolik silná u té skvadry lidí, že oni překonají všechny své vzájemné rozmíšky, rozpory a na různé názory na určité věci jen aby vydrželi u těch koryt co nejdéle. To ovšem nevylučuje to, že bude premiér z Fiala okolnostmi možná i donucen, aby naprosto neschopné lidi, teď mám na mysli třeba Lipavského, odvolal. Takže to je jedna věc. Další věc, kterou bych chtěl se zmínit, tak to je včerejší demonstrace. Já jsem byl velice rád, že ta demonstrace ze dvou věcí, že ta demonstrace vůbec byla, že demonstrovali proti COVID-fašismu tady u nás a vůbec se celé Evropě a v celém světě, a že tam bylo hodně lidí. Jeden z dotazů, který mi přišel mailem, tak zněl, jestli ještě někdy vůbec bude ve Svobodném rádiu vystupovat, vystupovat Tomáš Vandas, předseda dělnické strany sociální spravedlnosti, když podstatě podrazili SPD a volili volný blok. Nevím, proč by tady u nás nevystupoval. Bude tady vystupovat určitě po novém roce. Dneska jsem s ním hovořil a hovořil jsem s ním i na toto téma, ovšem do konce roku má plno a mezi svátky si chce taky odpočinout a jet někam se podívat. Takže po novém roce tady určitě vystoupí. Ale já jsem se ho ptal i na jinou věc. Za prvé jsem rád, napůl, napůl, rád, že se všechny ostatní strany, takzvaně vlastenecké, dokázaly spojit a pořádat jednotlivou, teda jako, jako, jako celek, pořádat demonstrace. A jedna z mých otázek na Tomáše Vanda se dneska odpoledne zněla, kolik odhaduje těch lidí, protože on šel v čele toho průvodu, byť nevystupoval s veřejným projevem. On to odhadl na 15 až 20 tisíc. A potvrdil mi to další jeden z našich posluchačů, kteří, který, tam byl a napsal mi, že podle jeho názoru na té demonstrace bylo opravdu těch 20 tisíc lidí. To, co píšou na mainstreamu, nemůžeme brát v potaz, protože tam se vždycky záměrně ponižuje za to, když tam byli milion chvílek proti Babišovi, tak se záměrně navyšovala. Je to klasická a dlouhodobá taktika a zvyklosti mainstreamových médií. Je to dobře. A těchto demonstrací by mělo přibývat. A mělo by tam být víc a víc lidí. A to proto, aby ta nastupující vláda a především ministr zdravotnictví Válek, aby viděl, že lidé nesouhlasí s tím covid fašismem a nesouhlasí s povinným očkováním. Já jsem se bavil nedávno s jedním člověkem, který, mi, který je prosazovatelem očkování a on mi tvrdil, že my jsme tmáři, že my se stavíme proti lékařské vědě a proti lékařskému pokroku. Já jsem na to reagoval, že my ve svobodném rádiu nejsme antivaxeři. Já vůbec nenamítám nic proti tomu, aby se děti očkovaly proti záškrtu, proti černému kašli, proti tuberkulóze a proti dalším nebezpečným tetanu, nebezpečným nemocem, které ta vakcína buď celoživotně, anebo dlouhodobě chrání. Ve svém dlouhém životě jsem nezaznamenal jeden jediný případ, tetanu, například, kvůli, když musíme o té vakcinaci, tetanu od doby očkování. Vyskytl se tady jeden jediný případ tetanu a byl to malý jedenáctiletý chlapec, který nebyl ještě očkován a naštěstí se lékařům ho podařilo zachránit, což by se před 50 lety určitě nepodařilo. Od té doby tady nebyl jediný případ, jediný případ tetanu. To jsou skutečné vakcíny. Já jsem s nimi taky, nebo jimi taky vakcinován, a své děti jsem jimi nechal vakcinovat, a nebránil bych se ani mnoučatům. Ovšem, to je naprosto jiná situace s těmi eh, takzvanými vakcínami proti covidu. Protože nejdřív se říkalo, že bude stačit jedna, Dávka Pfizeru, jedna dávka, tehdy to byl Johnson, dneska se to přejmenovala na Janssen, a dost a bude tečka. Nakonec těch teček už je několik, a teďka kvůli tomu omikronu, to je další mutace nebo další kmen, o tom se budu bavit v úterý s paní, ne v úterý, ve středu, s paní doktorkou Pekovou, tak už je potřeba čtvrtá dávka. Nejenom třetí, ale i čtvrtá a další, pátá dávka. A dokonce už i ti, ti vaxerští šílenci a propagátoři. Já mám, mám teď na mysli zřad lékařů, protože i mezi lékaři máte lidi, kteří se uh, kvůli kariéře bojí říkat pravdu a proto lžou. A i mezi lékaři, protože úroveň vzdělání nemá vůbec žádný vliv na míru stupidity. Podle profesora Koukolíka a dalších světových kapacit, tak ty přiznávají, že poté jakékoliv dávce Pfizer 3., 4., páté) ty protilátky do pěti měsíců zmizí. Takže se by se mělo neustále bočkovat po pěti měsících dalšími a dalšími dávkami. A to znamená, že to není vakcína. A to, že to říkají, nazývají vakcínou, tak lžou, aby oblbili lidi. V podstatě je to jenom injekce, koktejl, podle mého názoru smrtící koktejl, ale říkám podle mého názoru, který zvedne ty protilátky a nikdo, nikdo z žádný světově uznávané kapacity nedokáže říct, co to v těle udělá za nějaký čas. Například Louis Pasteur, když vynalezl vakcínu proti steklině, tak ji testoval deset let. 10 let na zvířatech na všem možným. Ale bál se to testovat na lidech. A pak se stalo, že v jedné takové vesnici, která byla nedaleko od místa, kde on právě zkoumal a pracoval, tak se vyskytla steklina a tu steklinu dostal asi sedminutý chlapec, a který tím byl odsouzen k smrti. A ty rodiče zoufalé, že o, ho, o něm věděli, přišli a řekli, že prosili ho, že mu to zaplatí, aby dal tomu děcku tu vakcínu, kterou zkoumá proti steklině. On se tomu zpočátku bránil tím, že to nemá dostatečně vyzkoušené a to už dělal zkoušky deset let. A nakonec oni mu řekli, když, když to nevyzkoušíte na tom našem synovi zemře. Když to na něj vyzkoušíte, má šanci, že to přežije. Tak se nechal přemluvit. A znova opakuji, po desetiletém zkoumání se nechal přemluvit a tomu chlapci tu vakcínu do toho břicha píchnul ten chlapec se uzdravil. A teprve potom Louis Pasteur uvěřil, že vynalezl opravdu neškodnou vakcínu, ale natrh s ní přišel až za dva roky. Protože dva roky sledoval zdravotní stav toho chlapce, zdali nenastane recidiva anebo další nějaké ne nežádoucí účinky zásluhou vakcíny. A když se ty dva roky nestalo vůbec nic, tak s tím teprve vylezl na lékařském fóru a v tisku, a začalo se to praktikovat. Tohle to všechno u té vakcíny Pfizer a u těch ostatních nebylo. Takže znova říkám, tyto, tyto protesty jsou velmi důležité. A já je velmi vítám a děkuji všem, kteří se na tom organizačně podíleli, protože je potřeba ukázat těm lidem, kteří o nás budou rozhodovat. Že nejsme žádné ovce. Nechť se očkují ti, kdo se očkovat chtějí nechat. Nechť se neočkují ti, kteří se očkovat nechtějí, protože to je přece systém svobody. A čím víc těchto protestů bude, a nejsou jenom u nás, ve Vídni teď byla demonstrace, kde to zase mainstream snižoval, ale bylo tam 100 tisíc lidí. Ohromná demonstrace, opravdu ohromná demonstrace byla v Rumunsku proti očkování povinnému. O tom náš mainstream ani nenapsal. Tam snad bylo 200 tisíc lidí a byli docela naštvaní. A jak známe Rumuny, podívejme se, jak dopadl Čaučesku s jeho ženou. Tak aby tak nedopadl Nakonec ještě minister zdravotnictví Rumunska. Velké protesty byly ve, v Holandsku. Velké protesty byly proti očkování ve Francii. Všude ve světě jsou protesty. Velké protesty proti očkování byly i v Ázii, tam, kde to nutí. A podívejme se na druhou stranu, na Indii, Brazílii a především na Ponsko. Tam nikdo nikoho nenutil očkování, ale začali na místo očkování, kterému nebrání, lidé si můžou nechat, když se naočkovat, ale začali ten covid léčit i vermektinem a vyléčili ho. A teď se odborníci diví, že ve Japonsku, které je mnohem lidnatější, osmkrát lidnatější než my, tak v podstatě bez jakéhokoliv omezení, bez jakéhokoliv lockdownu, ta epidemie koronaviru vymizela. Čína to Indie to Dokonce brazilského prezidenta Bolsonára chtěli honit k soudu, že tvrdil, že nařídit povinné očkování proti covidu je proti lidskosti. Nenařídil to, ustál to, chtěli ho hnát k soudu kvůli tomu. A teď v Brazílii začali také léčit covid a pandemie ustupuje. Není to o ničem jiném u těch států, kteří to prosazují, než o tom, aby se to do lidí dostalo a bude se čekat, co to udělá. A podle lékařů, kterým věřím, a budu se o tom bavit ve středu s paní Seňou Pekovou, stejně tak jako jsem se o tom bavil s paní patoložkou Monikou Vachsmundovou, co to udělá s těmi očkovanými za nějaký čas. Tak, znovu opakuji. Je potřeba opakovaně dělat co největší demonstrace proti povinnému očkování, protože ti lidé neprotestují proti očkování. Oni protestují proti povinnému očkování. A za druhé protestují proti tomu, že jsou diskriminováni zdraví neočkovaní lidé. Já jsem dneska čet šílenou zprávu od nějakého teda bylo to, byl to příspěvek na Facebooku nějakého uh, covid sektáře a covid šílence, který tvrdil, že za poslední rok zemřelo na covid 34 tisíce lidí jenom v České republice a ve světě na 5 milionů. Podívejme se do statistik, každý rok umírá v České republice dávno před covidem, dávno před covidem průměru 27 až 30 tisíc lidí. Vždycky na podzim a na jaře se úmrtnost zvedá, bez ohledu, jestli covid je nebo není. Jestliže zemřelo za poslední rok 34 tisíc lidí, já jsem to neskoumal, já to tak četl jenom o toho přispívatele, tak by mě zajímalo, a podle paní Moniky, batoložky Moniky Vaxmundové, žádná taková statistika neexistuje, schválně, kolik z těch lidí já ani nevím, jestli těch 34 tisíc je správná částka, protože já znovu říkám, já jsem se do těch statistik nedíval. Ale zajímalo by mě, kolik z těch lidí zemřelo na COVID a kolik z těch lidí zemřelo na jiný patogen, na jiné onemocnění a jenom byli přitom uh, označení za pozitivně testované. A otázka je, zdali se to, opravdu odpovídá skutečnostem, protože i ten samotný vynálezce těch, těch PCR testů tvrdí a dává o nich ruce pryč, že, to, že ví, že to není stoprocentně účinné a není to stoprocentní ukazatel. Na druhou stranu víme, že i trojnásobně očkovaní lidé Pfizerem dostávají COVID a někteří z nich jsou na na hypkách, protože ho mají těžkej. A není pravda, já se domnívám, že to je jenom manipulace s veřejným míněním, že tam je 80% neočkovaných. Jestliže máme v podstatě dneska asi 62 nebo 3% očkovaných lidí vůbec, celko, celkově, tak by se mělo ten počet v podstatě podle tohoto poměru řídit. Podle informací, které se ke mně dostaly, tak jsou na některých, opravdu na některých jípkách, které nejsou přeplněné, prosím. Tak dokonce jsem dostal informaci, že z jedné, na jedné té jípce, a to psal sám pacient, se konal předvánoční večírek. Že se tam sešli ty lékaři z té jípky a zdravotní sestry, které padají na ústa, že spějí na, chodbách v sedě, tak si tam udělali předvánoční večírek a jibka je v podstatě zaplněná ze třetiny. A ještě se neví, jestli tam jsou covidáci nebo nějaký jiný. Zkrátka a dobře, povinné očkování je znak fašismu. Je to proti základním lidským právům. Ti, kteří tvrdí, že ti neočkovaní zabíjejí, že jsou vrazy, že jenom díky nim umírají lidi, jsou hlupáci, protože se schválně netestují očkovaní, aby se neukázalo, že i ti plně očkovaní vesele mohou roznášet covid. Tak, takže to je jenom k tomu. Další věc, další věc, která mě tam trošičku nazvedla, a zase říkám, já jsem tam nebyl, protože já nejsem na to ve svým věku, abych už někam chodil na nějaký demonstrace a celý den tam stál, stál, na nohách a pochodoval. Tak to sbírám jenom z těch informací, co, co, jsou dostupné. Tak tvrdí, že SPD není opozice, že to je řízená opozice od někud z Bruselu a od někuť od já nevím z Ameriky, z Nového světového řádu, od globalistů. A když jsem se podíval, kdo to říká, tak jsem se musel usmívat, protože to jsou lidi, kteří ani jednou jedinkrát v životě nehovořili s jediným poslancem na tož předsedou SPD a nechtějí vědět fakta. Ono se jim to hodí zkrátka. A teď je otázka, Zdali to říkají z hlouposti, z nenávisti, protože třeba neuspěli při jednání se SPD, to nevím. A nebo jestli to neříkají, protože jim to někdo nařídil, to nevím. Ale fakt je jeden a já o tom budu mluvit ve čtvrtek i s předsedou SPD Tomě Mokamurou. Nastal čas, aby při současném rozdělení sněmovny a senátu, aby SPD přestalo dělat korektní opoziční politiku, a začalo se chovat aktivisticky. To znamená nebrat si při jakémkoliv vystoupení kteréhokoliv člena SPD, jakékoliv servítky proti vládnoucí skladře, protože ta si je nebere taky. Já když slyším, co říká paní. Pekarová, Adamová, co říká, co říká Richtrová, co říká Bartoš a, a vůbec a, a Stanjura nebo nebo Rakušan, už o Bartošky vůbec nemluvím, ti doslova na SPD zvrací. Tak do Paroma, proč oni nejsou stejní? Na hrubý pitel hrubá záplata, jak se do lesa volá, tak se zde se ozývá a tak by se mělo chovat teďka SPD, protože musí předpokládat, že zatímco v minulé Babišově vládě a především v minulém sestavení sněmovny se touto politikou korektní, tvrdé, ale korektní opozice podařilo SPD prosadit několik důležitých zákonů. Této sněmovně neprosadějí ani nic. Kdyby tam navrhovali, že se budou zalejvat kitky Jestli je tam vůbec nějaký mají, nevím. Jestli se budou zalévat kytky kitky obden, anebo na místo každý den, tak by jim to taky neprošlo. Zkrátka, ať navrhnou, co navrhnou, tak jim to neprojde a priori. Tak do paroma, proč ta korektivita? Proč ta tolerance? Proč jak Okamora, tak Karla Marříková neřekli, že vystoupení Richtrové byla směšná parodie na politika? Proč nejsou daleko tvrdší? To za prvé a za druhé. Nastal čas, aby SPD svolalo lidi do ulic. Protože pokud nebude SPD v čele protestů proti koronašílenství, proti našemu vlezdoprdelismu Evropské unii a Spojeným státům, tak tady lidi budou mrznout, protože si nebudou mít peníze na zatopení, nebudou svítit a vrátí se do dob Čaučeskova Rumunska, kde šla elektrika snad tři hodiny denně a teplo bylo jenom dvě hodiny večer a ztratí. Ztratí důvěru. Nastal čas, aby SPD přestalo dělat korektní politiku opoziční a začalo dělat aktivistickou protivládní protiparlamentní politiku na náměstích. Okamora se bojí, že by málo přišlo lidí. Já tomu nevěřím. Když by se postavil do čela protestů proti povinnému očkování, které nám tady teďka do konce února hrozí, tak by tam přišlo hodně lidí. A já si myslím, že bylo velice dobré, že Jiří Kobza na té minulé eh, demonstraci toho, těch alternativních stran vystoupil za SPD velice dobré, protože tam ukázalo osobou Jiřího Kobzy, že SPD stojí za tímto, touto snahou těchto stran. Bylo by dobré, aby si svolali demonstrace co nejdřív. A my všichni, a všichni ti, kteří chodí na demonstrace těchto mimo parlamentních stran, tak aby zapomněli na nějaké politické rozbroje, nenávisti a naprosto rozdílné názory, aby tahli za jeden provaz, protože si musíme uvědomit, že to očkování, aspoň podle mě, je genocida lidstva. A proto je agresivita těch očkovaných mnohem větší než neočkovaných, i když to lže mainstream, že to je naopak protože oni mají o sebe strach, co to s nimi udělá a chtějí, aby se nechali očkovat i ti ostatní, co jsou zatím čistokrevní. Takže vážení přátelé, toto já budu říkat Tomi Okamorovi, protože jsem domnívám, že čas na klasickou politickou opozici skončil. Výsledkem voleb, ustanovením této vlády, Ustanovením složení sněmovny v současné podobě zabraňuje provozování klasické slušné uh, opoziční politiky. Tady musí přijít tvrdý a nekompromisní boj s tím, že by do ulic mělo vyjít ne desetitisíce, 10 ale 100 tisíce lidí. V Rumunsku jich snad protestovalo 200 tisíc možná i víc, že to nikdo neodhadl. U nás v Praze jsem nadšen z 20 tisíc. Je potřeba, aby jich přišlo půl milionu a donutili tuhle vládu, která nastoupí, že si nemůžou s lidem dělat to, co se dělá se špinavými onucemi nebo ponožkami, vyhodit do koše a vyměnit. Protože o to se teď jedná. Vyměnit obyvatelstvo Evropy. Toto nám hrozí a tato vláda tomu půjde s Proto se domnívám, že kdyby byl výsledek voleb opačný a vládl by, vládl by, Babiš, tak by taky šel do zadku Evropské unii. Ale nemazal by si hlavu sádlem, tak jako fiala, aby to tam šlo rychleji. Snažil by se přece jenom trošku oponovat. Bylo to vidět teď, když jako jediný premiér evropských zemí prohlásil na té schůzce v Bruselu, že je zásadní omyl elektromobilita nebo snaha o elektromobilitu Evropy. Přidal se k němu potom, myslím, že zástupce Maďarska. Takže proto se domnívám, že s Babišem bychom tam taky šli. Ale pomalejš. A právě proto je teď potřeba opravdu se vykašlat na nějaký politický rozdílný názory. A je potřeba zvednout národ, aby ze sebe nenechal dělat ovce. A tady se nejedná jenom o to, aby tam přišli neočkovaní, kteří se nechtějí očkovat. Ta demonstrace by neměla být jenom proti povinnému očkování. Ta demonstrace by měla mít víc rovin. Například bychom měli demonstrovat za to, aby Česká republika vystoupila z energetické burzy. Vždyť je to paradox. My si tady vyrobíme v Temelíně a v Dukovanech a v, v Počeradech a já v našich elektrárnách elektriku, my ji za bartrovou cenu, v podstatě za výrobní cenu, posíláme, ne, že ji neposíláme vůbec nikam, to se dělá jenom administrativně. Ji administrativně předáme Evropské burze, ta si k tomu nasadí šíleným způsobem ceny emisních povolenek, aby vydělávala Evropská unie a pak nám tu naši vlastní energii, která ani neopustí území České republiky, prodává s pětinásobným zražením. Tato by se měli protestovat. Další věc. Totež máme s plynem. Stále ještě přes nás proudí plyn, jestli to nezavře, nezavře úplně Rusko. Proč my ho musíme kupovat z Německa, když to jde přes nás a vůbec to do toho Německa ten plyn nedojde, tady se jde do zásobníků a do našich spotřebičů, ale platíme ho v Německu, kterého zaplatí Rusku za poměrně příznivou cenu, ale díky všelijakým těm vyhláškám a těmhle těm burzám se bude teďka ten plyn zdražovat. Zdražovat víc než o 50%. Tato zima ukáže, co to je za vládu, kterou tady máme. Poláci, co udělali? Odmítli se zúčastnit toho svinstva s těmi emisními povolenkami, které mají za účel zvyšovat neuměrně cenu plynu, protože záměr Evropské komise je co nejvíce ožebračit evropské obyvatelstvo, co nejvíce ho zadupat do země, aby bylo páníčkům z Bruselu, vděčné za, každý, za každý kubík plynu, který jim pošle za peníze a za to, aby se opravdu tady mohli najíst. A co řekli Poláci? My to platit nebudeme. A jestli pohrozila okamžitě Evropská komise, že přestanou Polákům vyplácet ty dotace. A Poláci řekli, co? Tak my přestaneme platit Evropské unii povinné Poplatky, pic, kozu do vazu. To je řeč. Přidali si k tomu Maďaři. To je řeč. Jsem zvědavý, co teďka udělá Evropská komise. Protože uvědomte si, vážení, jednu věc. Evropská unie není státem. Evropská unie je dobrovolný svazek suvereních národních států. Pokud to vedení těchto dobrovolných členů Unie začíná likvidovat jednotlivé státy, tak je potřeba je poslat do kopru. A kdyby Poláci přestali platit ty povinné platby, a nejsou malé, to jsou velké peníze, no tak by se toho mohli chytit další státy, který už mají Evropské unie plný zuby. Vinsko třeba, Řecko které Evropská unie už totálně zničila. A to by mohl ten polský přístup být tím prvním padajícím kouskem nebo padající kostkou domina, který by vyvolalo ten dominový efekt. To by byla jediná cesta. Jenomže Poláci a teďka dávám stranou jejich zase ambivalentní vztah k Rusku, Jo, to teď nechávám stranou. To samé jako maďarský vztah ke Slovákům. Myslím, ty, ty hegemony. Ale vůči Evropské unii. Takže my bychom měli protestovat, abychom vystoupili z Evropské energetické burzy, abychom si tady prodávali elektriku za svý ceny, když si je tady vyrobíme, abychom prodávali plyn za svý ceny, který zaplatíme tomu Rusku, a vykašlali se na ty parazity v Evropské unie a především z Německa, kteří na nás parazitují víc než jakékoliv kolonizační státy na kolonie, nad, nad, nad koloniemi. Za to bychom měli protestovat. Za to bychom měli chodit demonstrovat. A ne, aby tam bylo 20 tisíc, ale aby tam bylo 200 tisíc, půl milionu lidí. Žádná policie si nedovolí napadnout milionový dav. Protože ten milionový dav by těch pár tisíc policajtů rozdupal. Dokonce jsem se někde dočetl o tom, že mají policajti ve svých normách, to jsou ty bíci, takový ty obrněnci, co tak rádi mlátějí lidi, takže mají dokonce nějakých předpisech, do určitého počtu lidí mají zasahovat a jakmile to přesáhne, tak se mají stáhnout, protože už by to nezvládli a ty lidi by je ušlapali. Čím víc by do nich šli, tak tím víc by ty lidi dostali stek. Teď je čas na to. Jestli chceme tuhle zimu přežít a jestli nechceme tady mrznout a být pod mě o svíčkách, jak, jak za, v době před 200 lety, tak by se toho měl někdo chopit. A ten, kdo by se toho měl chopit, je SPD teď je její čas. A jsem přesvědčen, že pokud by toto udělalo SPD, takže tam bude mít hodně lidí, kteří budou protestovat proti tomu, co s námi dělají Evropská komise, Evropská unie a naše vláda, jak nás ožebračují, jak nás nutí žít jako před 200 lety. A pokud tam bude hodně lidí, tak věřím, že ta vláda by to nevydržela. Vážení přátelé, toto budu říkat Tomi Okamurovi příští čtvrtek. Já nevím, jestli, jak, se to za, jak se na to zareaguje. Já nejsem ani člen, ani ten, kdo by vůbec měl právo rozhodovat nebo mluvit něco o tom do konání SPD. Já se na to dívám jako občan této země, jako člověk, který chce dožít důstojně, který nechce sedět doma v kožichu a svítit si loučí nebo svíčkou, protože nebudu mít ze svého důchodu na to, abych si zatopil. A ta, ta, ta zl, zrůdná Evropská komise, představte si, do, dokonce chce zakázat topení dřevem. Dřevo je ekologické palivo. Zaprvé dává mnohem míň toho nesmyslného blbosti belb, CO2, jak tady furt kecají, bez CO2 by nám nevyrostlo nevyrostl ale na, na, zahrádce ani zelí, ani jedna kytka, ani jeden stromek ovocnej. A oni chtějí zakázat i topení dřevem. Krbech, krbových kamnech, normálních kamnech, kotlech na dřevo. Proč? Protože chtějí, aby evropské bílé obyvatelstvo vymřelo. A my se proti tomu musíme bránit. A toto by měl být úkol SPD. Toto by měli iniciovat strany ostatní neparlamentní strany, a vykašlat se na nějaké, na nějaké žabomyší války mezi sebou. Ty byly na místě před volbami. Já jsem s tím souhlasil. Naprosto souhlasil před volbami. Jenomže teď nám nevážení o život. Umíte si představit? Když nám tady vyhrožují tím nějakým pol, uh, polárním vírem který teďka už zasáhnul tady Skandinávii a Kanadu a sever Spojených států, že jsou tam 30-40 stupňový mrazy. Umíte si představit, že při že místo 6 tisíc záloh, jak jsem se teď dosvětl, dostala nějaká rodina 17 tisíc korun zálohy na plyn, že bychom v takovejhlech mrazech při těch cenách plynu vůbec mohli vydržet. A to ještě ti, kteří jsou na venkově a můžou si nadělat nějaké dříví nebo si ho koupit, tak by nesměli topit v kamnech nebo v krvech. To by chodili úředníci, především řad pirátů, stan a vůbec vládních stran, za, za, za doprovodu ozbrojených vojáků ze samopalama do rodin, a ty, kteří by topili třeba dřevem z vlastního lesa. Tak by na místě stříleli a nebo by je dávali do koncentráku. Nebo jak by to vlastně bylo? Tohle chce Evropská unie. Proti tomu bychom měli bojovat. Proti tomu se musíme postavit. A znova opakují, SPD má teďka životní a poslední šanci, aby se postavilo do čela těch, kteří se nechtějí nechat Evropskou komisi a touhle vládou zničit úplně. Vážení přátelé, já se omlouvám, že jsem zase celou hodinu hovořil, ale měl jsem toho opravdu, a jsou to závažné věci. Takže teď si dáme ještě hodinku přestávky a po přestávce už dojde konečně na vaše SMSky a na vaše telefonáty. Je po přestávce a já jsem tady s vámi znova a pro vás a doufám, že budete taky aktivní. V první řadě mi vážení přátelé dovolte, abych vám všem, kteří jste nám přispívali celý rok i letos v prosinci na závěr tohoto roku na provoz našeho rádia. Můžeme vysílat jenom díky vám, protože bez toho, abychom, kdybychom neměli vaše příspěvky, tak bychom vysílat nemohli, neměli bychom na to z našich důchodů peníze. Takže ještě jednou díky a moc a moc vám děkuju všem, kteří jste nám poslali vaše příspěvky. Vím, že je to velice obtížné, vím, že to bude obtížné. Na druhou stranu my se snažíme zase sem nalákat, abych tak řekl, co nej, nejlepší hosty. Takže ještě jednou díky moc. Svobodné rádio existuje jenom díky vám. Tak a teď jdeme na otázky. Je jich tady strašně moc, takže hned začnu tou první, která tady přišla. Dobrý večer, vážený pane Kapale. Srdečně vás zdraví vaše z Moravy a rád bych se vás zeptal na vaše pocity při rozloučení s Makrelou. Já jsem jen žasnul a nevěřil svým očím. Poslal jsem příspěveček na naše rádio. Děkuji vám za vše a za vaši práci. My děkujeme i za příspěvek. No, co se budeme povídat, co budu chodit dlouho kolem, kolem horké kaše. E, pamatujete se na nacistické německé pochody s těmi noční pochody, s těmi pochodněmi? Vždyť to v těch Němcích je. Takže když se sloučili s Merklovou, Makrelou, no tak se samozřejmě sáhlo do nacistické minulosti. Vždyť Německo je dneska hlavním státem Evropské unie, a tím, co prohlásila ta její Hanna Marie, nebo jak se jmenuje, Barbaková, o tom, že bude Evropská unie jednotným státem, no tak je to čtvrtá říše. Tak co se divíme? Takové pocity z toho, pane Vašku, mám. Nic nového v Německu pod sluncem. Sáhli k nacistickým kořenům a jasně celému světu ukázali, co to je zač. Ten nacismus v nich je stále. A bylo to vidět na tom pochodňovém průvodu. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pan Kapole, tady je Bohdan Zazelska. zdravím. Já vás zdravím. taky zdravím, Bohdane. Já, zdravím, zdravím. Já se chtěl, vám, že, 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 se snažíte perfektně, hosti jsou úžasní, minulý týden ale bylo peklo, protože se nešlo v pondě, jak byla paní, začalo to paní z Zvrtek Hamplovou, a pak byla paní e, Vacmunská, yeah, ta no. Monika, ta patoložka. Totálně to furt vypadalo, to já jsem to byl vždycky na druhý den za poslouchal. Ne, to, já to bylo podle mě úmyslné, protože to, to ani, ani, Martina, Martina, Klo, Martina Klo, to je vždycky, ale to bylo ještě extrém, jak byla ta paní patoložka, to bylo úplně extrém. A i přes YouTube, a i přes zkoušel jsem všechno. Takže ty máte perfektní hosty, jako se, klovouček dolů, takže děkuji. Ivan Votava, ten je, ta rodina je, je perfektní, od vaší ženy, všech, všichni jste nejlepší jako vždycky, budeme přispět dále a jsem za vás rád a těším se na pání takovou, ty to tedy na Martina Kolado, to je jasné a jste, jste perfektní a chtěl jsem vám nesouhlasit s tím zemanem, že je velký hráč, byval, velký hráč, dneska už je to jenom polem a, a vidíte, jen, to, by abyste, by, jen, vidíte, aby, jen vidíte, aby se jen se, se v něm, pane Bohdane, aby se se v něm nemejlil, on, no, on, on, no, on, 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 mu to myslí, já jsem o tom přemýšlel mít. a on, když tam toho Lipavského nechá, tak se celá tahle ta vláda totálně zdiskredituje, protože ten člověk je hloupý a vůbec nerozumí zahraniční politice. No, to, o tom nežádná to chyba, právě, že, jak i to že myslím, ale stejně myslím, že ty, ten Babiš a nebo Fiala bylo to je jedno. Jako, tak, a, a chtěl jsem vás jako, ještě vás pochválit za, to, za, tu aktivitu, že za to, za, na to, na to SPD, aby fakt šel teďka do ulic. To je, vlastně, je, to potřeba, Protože už teďka mi to přímo v nejbližším jako, okolí mi teďka hrozí to očkování vlastně ženy. takže hmm, hmm, to je ten a to Ale vlastně o, nejenom takže... to očkování, ale i to zdražení. No, je... Já jsem teď a, o přestávce a... se četl, pane Bohdane. No? Od nového roku se bude zdražovat elektrika o 50%, to znamená to o plik, polovičku no? víc no to. a plyn ještě o víc. No, proti tomu se musí taky protestovat. určitě, to je alfa omega. máme, my tři děti. no právě, ano, ano. Já, to samé, všichni jsou na škole, že, takže to je, takže to, to, je, to, je, to, je, to je vlastně, to je, to máte pravdu, to je první že ten, to, ty elektřiny na vlastně, bože, člověk žije jenom od to platí, že to co si budeme, ti to máme děti, tak to takže Jasný, jasný. A to má velké děti. Takže tak ti poděkovat, za vaši aktivitu, budeme podporovat, Já, i když do poslední korun, tak vás budu podporovat kurda. a mějte se krásně. Děkuji a budu už hodně lidí a zdravím všechny posluchače ze Soboru a Leoše taky. Všechny, odzvlášť. Tak ano. mějte se krásně. Dobrý tak, noc. Jo, dobrou noc. Dobrou noc, díky. Tak jdeme dál na další SMS-ku. Zdravím svobodné rádio a jen podotýkám Dobře, že prezident podepíše celou vládu i s tím palestincem. Není z čeho si vybrat. Jsou už na skladě jenom horší. Ostatně v celé vládě není jedna růže. <laughs> Karel z Plzně. Pane Karle, tato vláda je tragédie, já o tom vím. Ovšem lidé si ji tak zvolili, nepřišli na to, že to je, ty, tyhle ty koalice, že to je v podstatě podvod na, na voličích. No a takže my teďka budeme muset Budeme muset snášet to, co se s náma vymyslí, a bude jenom na nás, ale také na SPD, zdali se s tím smíří, a nebo zdali bude burcovat národ do, do protestu. Uvidíme. Ve čtvrtek tady bude Tomi a budu o tom s ním hovořit. Tak další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, kapal, pane Kapele, Zapetalo vás ze Žlína. Uh, já jsem vám. Uh chtěla odsouhlasit, jak jste říkala o tom SPD, že by, že by konečně měli být trošku radikálnější, to je pravda. Už to říkali i na konferenci panu Okamorovi, já jsem to taky říkala, ono tom prostě nechce slyšet, já se obávám, že se teda pohádáte a až s ním o tom budete mluvit, ale já budu určitě poslouchat a, a zavolám mu znovu protože jako hodně lidí, já si myslím, že tohle, mu, toho, tohle SPD hodně, hodně škodí, že se prostě takhle stahuje, jo, jakože nechce, nechce, nic dělat. Mimo to už vlastně e, v létě říkal, že pokud vláda e, jakože bude dělat pořád tady takové blbosti, jak dělá, takže prostě SPD bude muset vyjít do ulic a prostě se nic nedělá. Jo? Jenom, jenom prostě říká a nic, to se mi taky nelíbí. Uvidíme, já teda se s ním určitě hádat nebudu, protože já vyznávám jednu zásadu. Já mám bytostně v sobě zakódovanou svobodu projevu a naprostou svobodu člověka. To znamená, že uznávám i svobodu druhého jiného názoru. Nicméně budu trvat na tom, že pokud by bude chtít SPD zachovat si ten glance, který má, takže mu nic jiného nezbýde. Uvidíme, jak se dohodneme. No ne, on, on, on prostě nevím, proč o tom nechce ani slyšet. Přitom v létě říkal, že prostě pokud vláda nepovolí, jo, tak, takže nezbyde nic jiného než jít do, do ulic ani. Víte, paní Zapletolová, no. o tom, o čem se tady hovoří, s našimi hosty rozhoduju já, nikoli v naši hosté. To znamená, no, to že já, já si tady dávám otázky o tématech, které uznám já za vodné a na našich hostech je, pokud na to budou chtít odpovědět nebo nebudou chtít odpovědět. Takže, ano, si, ano. takže v podstatě vemte na to jet, že budu hovořit o tom, že je nutné, aby SPD svolávalo demonstrace. Postavilo se do čela protestujících, protože jinak, ano. opravdu jinak, ztratí veškerou podporu, kterou dosavadně mělo. Ano, ano, já si to myslím taky, máte naprostou pravdu. Pro já, já si myslím, že tohle jim aj dost u těch voleb uškodilo, nebo nám teda, jakože SPD. Mm -hmm. já, já, si, já si to osobně myslím, že kdyby, kdyby prostě se takhle nestahovali, jakože pryč, Jo a byli trošku jakože radikálnější a taky e, e, dělali něco jo v nějaké ty Tak ono to, nebo to víte, paní vlastně. Ona ta politika je složitá. Oni předpokládali, že e, budou ve vládě. Předpokládalo se, a já jsem, abych se přiznal, předpokládal taky větší volební výsledek. A, já, taky. a oni nechtěli vystupovat radikálně, aby si nezavřeli eventuálně vrátka do příští vlády, kde by mohli prosazovat svůj volební program, který je skvělej. Takže, takže jsem je v celku chápal, že se chovali tak, jako se chovali. Jenomže teď, když dopadly volby tak, jak dopadly, a máme vládu a sněmovnu takovou, jakou máme, tak je konec s korektností, tak by měl být konec, konec ze slušností a s klasickou politickou opozicí. Tady musí nastoupit razance, tady musí nastoupit demonstrace, tady musí nastoupit tady nastoupit vůle lidu. Přesně, přesně, máte pravdu. Přesně s váma souhlasím. Takže já jsem jim to nevyčítal před volbama, ale teď je čas. Teď je čas a nemá smysl na nic čekat. Uvidíme. Ale no. budu o tom mluvit, věřte tomu. No, tak, tak to bude fajn. Zkuste ho k tomu nějak dokopat, protože... Budu se snažit. Taky se mi to nelíbí. <laughs> Dobře, tak jo, zatím. Na Tak teď mu zase další SMS. -ku. Dobrý večer, pane Kapale. Jaký máte názor na výsledky sjezdu SSD na kterém byl zvolen předsedou Michal Šmarda. Ve vedení strany je opět jeho kamarád Petříček. Nejen pro mě je to zklamání, není to prakticky konec ČSSD, Adam ze Severní Moravy. Pane Adame, ono bylo úplně naprosto jedno, k koho si ČSSD zvolí do svého čela. Podle mého názoru ČSSD od doby předsedy Paroubka, a to zdůrazňuji, Paroubka jsem nemusel Přesto to byl poslední klasický sociálně demokratický vůdce, charismatický vůdce, který dokázal dovést ČSSD k volebnímu výsledku 35%. Bohužel eh, tehdy to dopadlo tak, že byl naprosto volební pad 100 na sto. No, a jak to dopadlo, víme dva zrádci z ČSSD se nechali uplatit, jeden se nechal uplatit a druhý se nechal zastrašit vydíráním, že zveřejní jeho sexuální orientace na malé holčičky a ti potom dali svůj hlas právě ODS a Topolánkovi a Paroubek jako chlap řekl, že když nesestaví vládu, i když zvítězil o pár procent, desetím procent ve volbách, takže odstoupí a taky to udělal. Od té doby to šlo se sociální demokracií naprosto dolů. Dostali se tam mladí sociální demokrati, kteří nikdy nepracovali. Dostali se tam lidi, kteří byli na a zaháčkování v Aspen Institutu a vedli ČSSD tak, že šla proti vlastnímu národu, proti vlastním lidem. Já jsem se nedávno podíval na film, na trilogii uh, Otakara Vávry o Husitech a tam v tom filmu s názvem Jan Žižka zazněla slova Václava IV. Já jsem je ten lid český, já jsem ten český lid tolik miloval a on se teď postavil proti mně. Byla odpověď, protože jste se zachoval proti němu. A on říkal, běda král Václav IV, běda lidem, běda národu, který se odcizí svému králi. A Vladislav, Vladislav Pešek, co by Čašek o, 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 řekl, a běda králi, který se odcizil lidem. Sociální demokracie se odcizila lidem. Kdyby tam byl kdokoliv, tak sociální demokracie je strana, která půjde do zapomnění. Ta už se nikdy do sněmovny nevrátí. Já jsem o to přesvědčen. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer, pane Kapale. Tak se můžeme těšit na akci zrušení Benešových dekretů a svět sureckých Němců v Praze. Jen doufám, že to tak daleko nedojde a nevydrží celé volební období. PS, včerejší protest v Praze byl dle mého názoru super. Bylo by dobré zvážení i účasti zástupců SPD. Mám za to, že by to pomohlo SPD k získání většího vlivu a jejich sílu. Děkuji za vaše vysílání a s vaším rozhodem. Oldřich z Pardubického kraje. Pane Oldřichu, já s vámi souhlasím. A stejně tak jsem byl spokojen s tou do včerejší demonstrací, líbilo se mi to. A stejně tak souhlasím i s tím, že pokud SPD nechce ztratit svůj vliv, nezbyde nic jiného, než aby se do těch demonstrací pustila taky a aby byla tak razantní, tak ostrá, aby oslovila co největší počet lidí, kteří by na tu demonstraci přišli, protože pokud to neudělá, tak nastoupí cestu sociální demokracie. Další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane kapele. Já Včelákovi svolá, zdravím vás. Zdravím. Čím dál víc si vás vážím a čím dál více vám obdivuju klobouk dolů. Vzpomínám na ty vaše reakce, když poprvé vešlo ve známost, že pan Vanda se odklání od, od SPD. A vy, vy jste dneska ukázal, jak jste se k tomu vyjadřoval přesně to, o co vám jde, že vám jde o vlastně prospěch téhle země a o nic jiného, nějaký svoje vlastní ego jste potlačil. To je jedna věc. A druhou věc eh, reaguju na to, co jste eh, říkal o eh, té Merklové, jak končí a co všechno provádí. Já bych chtěla upozornit vás a všechny posluchače na film, který byl natočený v loni roku 2020, Krajina ve stínu. Je to tak těžký, smutný film od roku 1939, jak to v, zahraničí eh, v pohraničí probíhalo, jak se lidi měnili, jak, co se z nich stávalo. Je to hrůza, naprostá hrůza, ale bohužel je to taková paralela k, dnešnímu, k dnešní době. A ten jednotný německý stát, který se na nás chystá, dá se tomu říkat protektorát, tak ten ve mně nabuzuje, že se tohleto co se dělo tehdy, tady bude dít taky. Já se toho taky bojím. Ano. Taky se toho bojím. A... Doporučuju lidem, aby si ten film uh, zhlídli. Uh, v loni vyšel, v loni <hým> byl uvedený do kin. Dobře, děkuju. Tak, tak. mějte se moc hezky a přeju vám zdraví, zdraví, zdraví a pevní nervy. Jana. <hým> to zdraví je potřeba, opravdu to zdraví je potřeba nejvíc. No. Dobrou noc. Dobrou noc a děkuju. děkuju. Dobrou noc. Mhm. Tak další, SMSK. ještě bych dodal k paní Šelakovic. U mě se nejednalo o potlačení EGA. Já jsem prohlašoval, že i když jsem nesouhlasil s Tomášem Vandasem, jak se zachoval, a taky jsem to několikrát říkal, tak nic, v podstatě se to nejednalo o to, že bych s ním nechtěl být dál kamarád, protože jsme kamarádi a že bych s ním nechtěl dál spolupracovat protože nesouhlasil jsem s jeho postojem, nicméně měl na tento postoj právo. A o tom to všechno je. A teďka nám jde o jedno. V podstatě se nám jedná i o to, co psal minule pán v té minulé sms -e, že nám jde o bytí a nebytí. Protože opravdu pan Lipavský bude prosazovat, aby se sudeťaci tady u nás scházeli a dělali tady si sjezdy Německé. Dokonce se jezdí dívat sudetáci už do pohraničí a říkají, tohle byl náš barák, když tam teďka už bydlej dávno jiný lidi a je to přestavěný. Takže teďka je úplně jedno, jak stáli před volbama. Samozřejmě to, co udělali teď ty malé strany, měli udělat před volbama. I o tom jsem dneska soukromě hovořil s Tomášem Vandasem. Ono z takové pokusy tam byly. Bohužel ego většiny těch vůdců těch malých stran a vidina získání peněz se státního rozpočtu zabránila tomu udělat jednotnou opoziční kandidátku, která by získala těch o něch půl milionu, 300 milionů hlasů. A dneska to mohlo vypadat v té sněmovně úplně jinak, protože tam vedle vlastenecké SPD mohla být i vlastenecká koalice těch malých stran. A leti piráti, tak piráti, ty jsou odepsaní, ale leti ODS TOP 09 a hlavně stan, ty jsou nejhorší, stan to je nejhorší zběř, která se tam dostala, tak ti by byli druzí. Nicméně stalo se a nemá cenu se k tomu vracet. Teď nám jde o to, aby jsme vůbec za, za vlády této strany nepřestali existovat jako suverénní národní stát. A tady o to by se mělo starat a postarat taky SPD. Tak pane Olřichu, k té vaší SMS ještě jednu věc. Ano, mám taky strach, že budou zrušeny Benešovy dekrety. Už teď se otáčí výsledky druhé světové války, už teď. Ursula forner der Leyen, nebo jak Němci říkají Ursula, medvědice, protože Ursus je latinský medvěd, tak medvědice Lejnová už prohlašuje, že by se měl jako neúčinný a zbytečný zrušit Norimberský lékařský kodex. No samozřejmě, protože do nás spou a chtějí nadspat, vehementně nadspat ten koktejl, o kterém nikdo neví, co to s náma vyvede. Takže taky mám z toho pana Oldřichu obavy. Další telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal Střebíče. Zdravím vás. Zdravím. Já, bych si, já si můžu říct takový že svůj názor. Je to teda můj názor a asi myslím, že podle mého názoru teda SPD už ukázala, že, že v podstatě už není opoziční stranou. Už to, jak se před volbama pan Foldyna vyjadřoval o covidu, že v podstatě souhlasil s Babišovými postupama, Uh, a i to, co se stalo v Praze vlastně s tím uh, s panem uh, s panem Kobzou, že ho vyšouplý. tam je něco špatně v té straně a já, já se domnívám, že hezda to mě já už zhasla že prostě on už na to nemá, aby vedl nějakou ráznou opozici a tady je třeba rázná opozice a dle mého názoru ta opozice vznikne ale na základě úplně, na úplně nových osobách, úplně nových lidech. Prostě tady se formuje nějaká nová opozice, o které ještě nevíme. To je můj názor. Tak já s váma nesouhlasím. Z jedného prostého důvodu, já do toho vidím trošku víc než vy. V každé, no určitě, v každé politické straně, já to nemyslím, nemyslím nějak pejorativně, to se konstatování faktu. V každé no. politické straně existují, existují lidi, kteří se říká se jim verliby, verlibáři, kteří se do té strany nadspovědnou kvůli osobnímu prospěchu. Oni, tyto lidé, jsou velice sofistikovaní. Oni se umějí vetřít tomu vedení té strany do přízně. A něco podobného se stalo právě v té pražské organizaci, něco podobného se stalo v jeho moravské organizaci, něco podobného už před čtyřmi lety se stalo v moravskosleské organizaci. A se všemi těmi organizacemi se dokázal Okamura rázně vypořádat, jak tu Moraskosleskou, tak tu Pražskou organizaci rozpustil s tím, že se budou přijímat ti členové znova, ale už bez těch verlibářů. To je jediná šance. Tím si prošla ODS, tím si prošla každá strana. A já jsem přesvědčený o tom, že Okamura je velice chytrý chlap, je to skvělý politik. On to taky musí cítit. On taky musí cítit, že teď nastoupila cesta, kdy musí tu korektní politiku, jak už jsem o tom hovořil, že si nechtěl zavírat dopředu vrátka do eventuální vládní působnosti, takže byl korektní. Teďka ví, že je v podstatě ho nenechají z, v té sněmovně, tato, tato ten slepenec, nenechají tam SPD zalévat ani kitky. Takže tady veškerá korektnost skončí. Mě už naštval Okamura, naštvala mě paní Maříková s tím, jak se vyjadřovali, a já jsem ty otázky schválně pokládal na, na působení té Olgy Richtrové v čele sněmovny. To byl trapas. A z, ne? oni, oni nedokázali to říct, natvrdo, že to je naprosto nekompetentní osoba, která v politice by neměla co dělat, protože je to nesmírně hloupá osoba. A to tež platí o Pekarovi. Oni to tak říkají. Naprosto nechápu postoje SPD v tomto a budu působit, pokud budu moci, na to, aby se ta retorika a politika změnila na razantní politiku, protože já pořád věřím tomu, že SPD a Tomio Okamura má dotali, natolik dost schopností, aby se z něj stal takový aktivista, jako byl při po založení SPD, kdy pořádal demonstrace. Teď je ten čas, aby je pořádal zase. Pokud to to neudělá, pak nastane to, co říkáte vy a měl byste hmm. pravdu. A já to říkám naprosto otevřeně a to mám Tomia rád jako kamaráda, znám se s ním řadu let, ale hmm. tak to vidím taky. Pokud teď se nepostaví do čela protestujících lidí a teď se nejedná proti covidové vyhlášce jenom, teď se jedná o to, abychom vůbec přežili tuhle zimu, tak ztratí. Já, já bych chtěl mít teďka váš optimismus, ale já si myslím, jako já to mám jako člověka strašně rád, jako několikrát jsem s ním hovořil, to je strašně sympatický člověk, hrozně sympatický. Ale já se obávám, že prostě ten, jako ta změna, tak a jak se teď moderně říká, změna paradigmatu, u něho nenastane. Prostě, on ani... jako lídr ne, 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 tak narazeně nevystupoval už teď trvalou a Tam se vědělo, že to doutná, že to jenom uh, do a pak začne covidový teror. To se vědělo. Věděli to prostě spousta lidí, viděl jsem to já, a on do toho stejně nešel. Já si myslím, že už do toho nebude šít. Teď. Uvidíme, už ta uvi, je... uvidíme, jo? uvidíme. Já ti říkám jednu věc. Nikdy se nemá podceňovat člověk dokud se skutečně neukáže jeho síla. Za prvé a za druhé nikdy se nemá házet flinta do žita. Uvidíme, já budu... Já neházím flintu do žita, já optimisticky jsem v tom, že, ta, že vznikne úplně nová opozice, která vyjde z lidu teďka. Teďka jsou, se objevuje spousta silných osobností a z těch prostě vyjde úplně nová forma nějaké, nějaké, strany, dejme to... Já bych nějaké... chtěl mít váš optimismus, co se týče těch osobností. Já je tam totiž <laughs> nevidím. Já si myslím, že to je reálnější, ale říkám, je to můj názor a pěkně jsme si aspoň takhle podebatovali. Jasný, jasný, pane Michale, díky. Taky tak děkuji moc, mějte měskole. se krásný večer i posluchačům a vám. Nasledanou. Nasledanou. Tak já jdu na další sms -ku. U elektřiny nejde o pětinásobně, ale dvacetinásobné zvýšení ceny energie. Avšak největší svinstvo je, že jaderné elektrárny platili naši otcové, český národ za socialismu. Za 30 let zlodějů v našich vládách dokázali jenom vytunulovat penzijní fondy a nepostavili vůbec nic. Pavel Turnov. E, já jsem neříkal 50 já jsem říkal, to je rozdíl, prosím vás. Já jsem, pane Pavle, máte pravdu, samozřejmě, já se k tomu vrátím ještě, ale co se týče těch cen, zvýšení ceny se předpokládá od nového roku u elektřiny o 50%, zvýšení ceny o 50% a zvýšení plynu ještě o víc než 50%. Tak to není násobek, ale zvýšení o procento. A za druhé věci, vemte si, teď nedávno to bylo 32 let, co je u vlády tato takzvaná demokracie. A vzpomeňte si, Pane Pavle Sturnová, co udělali? Já nejsem příznivec minulého režimu, já jsem proti němu bojoval, ale na druhou stranu jsem uznával to, co vybudovali. Jenom si vzpomeňte a najděte to na internetu, co se vybudovalo za 32 let vlády komunistické strany v České republice nebo v Československu. A co se za 32 let vlády takzvaných demokratů vybudovalo v České republice? Najděte si na internetu, co se zničilo za 32 let. Oni tady byli 40 let, ale aby to bylo přesně za 32 let, co se zničilo za minulého režimu a co se zničilo za 32 let tohoto systému. A je to naprosto jasné přeci. Tam ten nepoměr je ohromný. Jenom těch elektráren, přehrad, co se vybudovalo. Co se vybudovalo teď. Tak, další je -ka. Pane Kapel, děkuji. A plně s váma souhlasím. Jestli SPD nepřitvrdí, tak se bojím, aby lidé se neobraceli a neodcházeli k jiným stranám. Jsem volič SPD, děkuji, Jarda. Pane Jardo, já taky jsem volič SPD. A jsme mediální partnery. A já jsem vždycky před volbami chápal postoj, když jsme se o tom bavili soukromě. proč se Tomio chová tak, jak se chová. A já jsem s ním souhlasil, protože nemůžete se postavit razantně proti někomu, s kým byste potom mohl spolupracovat. Nebo měl spolupracovat. A byli jsme všichni, jak on, tak my všichni jsme byli přesvědčeni že opravdu SPD dostane zhruba těch 13-15% a s Babišem, o kterém jsem nepochyboval, že vyhraje volby, takže dají dohromady většinu ve vládě. A kdyby se vyhrazovali takto tvrdě, no tak by si třeba zavřeli ty vrátka. Tak jsem to chápal. Ale naprosto nechápu teď. Teď. A už jsem to Tomiovi říkal. Paní Maříkové jsem to říkal. Vždyť oni ji k ničemu nepustí, oni se oni je totálně eliminují. Tak do Paroma, proč bych nevytáhl eh, hrn na ně jako za husitu a nešel bych na ně, nesvolal bych eh, demonstrace před Strakovkou, na Václavák. Požádal bych národ, aby se přišli proti tomu, co nás chtějí. nás totálně finančně zničit, zrušit. A ještě si uvědomme jednu věc, prosím vás. Ty globalisti, ten nový světový řád drží, drží nad námi Damoklův meč potravinami. Stačí, aby takhle luskli prsty a do supermarketu nepošlou zboží. A protože nás záměrně zničili u nás soběstačnost potravinovou, tak my tady budeme chcípat hlady. A nepřejte si vidět, co by se dělo, kdyby nebylo co jíst. A ona by stačila zavřít vodu. Zavřít vodu. Za tři dny byste viděli, co by se dělo. Toto si musí uvědomovat SPD. A v tomto směru budu s tom hovořit. Tak další je telefon. Dobrý večer. Dobrý večer, Honza z Prahy. Já se přiznám, já jsem hříšník letošní volby, jsem se rozhodl to hodit tomu Slovákovi. Jo, a bylo to z důvodu, že jsem prostě tušil, že nemusí dostat takový počet, aby pak s panem Tomiem byl schopný udělat koalici. Já vám vůbec nic to... nevyčítám, prostě vás, já jsem to říkal. Ne, ři... já si dělám srandu. Jako ne, já jsem to říkal. Pokud... A říkám, pokud Tomio nepřitvrdíš, tak já ti ten se znovu taky dát nebudu moc. To je, je to všechno. tak, to říká hmm. hodně lidí, prosím vás. Hmm. Hodně lidí to říká a já o tom, už se to říkám opakovaně, budu na hmm. tohleto apelovat. Já mám. Je nás hodně a já jsem zataktizoval teda, Jo, ale mm -hmm. bohužel nás zataktizovalo málo, ale přítelkyně se podívala na stranické knížky, mm -hmm. na jejich životopisy a zjistila, že v SPD jsou profesionálové, zatímco v ostatních stranách jsou jenom v podstatě nějaký loutky. Mm -hmm. Ano. Tak ano. to je vše. Díky moc. Není záž. se. Shranou. na tak jdeme na další SMS-ku. Tak teďka, tady, tady. Pan Kapale, mistrovská řeč k SPD, naprostý souhlas. Jde už o vše a není čas vyčkávat. Děkuji za váš celá správný pohled na dnešní tragickou situaci v republice. Michal 62. Pane Michale, já jsem přesvědčený o tom, že nejenom vy máte stejný názor jako já a konec konců z vašich předešlých SMS-ek to tak vyplývalo, ale... Víte, já mám rád tuto zemi. Já mám rád historii a o té o historii naší země jsem se zajímal víc než běžný člověk. A nechtěl bych, aby mou generací, tedy přes 70, skončila historie téhle krásné, hrdé České země. A budu se snažit iniciovat ty, kteří o tom mají moc rozhodovat i když ne v parlamentu, teď je z ale může svolávat demonstrace. A já jsem přesvědčen, že pokud by to svolalo SPD a řekli by témata nejenom proti covidově vyhlášce, ale proti zdražování plynu, proti zdražování eh, elektřiny, ale proti zdražování všeho, protože příští rok má inflace podle stří, střízlivých odhadů vyrůst o sed, na 7 není vyloučeno, že číslo inflace bude dvojciferné. Co to znamená? Nezdraží se jenom strašným způsobem plyná elektrika. Zdraží se všechno. Pamatujete, na ten vtip eh, za komunistů, když se dohadoval husák se štrougalem a s bilakem. Eh, jak, jak, zdražovat, že je nutno zdražovat. No a Husák říkal, já bych zdražil potraviny. A Strouga říká, ale lidi přestanou žrát a budou si kupovat a budou si pěstovat sami na záhumenkách a zahrádkách. Já bych zdražil pivo, to si nikdo doma nevypěstuje. A k na ně kouká a říká, a já bych to zdražil podle abecedy. A oni se ptali, jako všechno, nebo tady to? On pověděl, ne, já bych to zdražil podle písmena F. Co by si chtěl zdražovat od F, prosím tebe? No všetko, řekl Bilák. takže a ještě jeden vám řeknu, že dovolíte vtip. Dneska jsem všet nádherný, nádherný vtip. Baví se Čech s francouzem a francouz mu říká, člověče, u nás se teďka žije špatně, čím dál, tím hůř. A Čech jako na to, jako proč? Představ si, všechny kurvy strašně zdražily. Čech pokyvuje hlavou a říká, hm, hm, hm. u nás ty kurvy zdražily taky všechno. Takže to jsou vtipy. Ale je to fakt. Další telefonát. Dobrý večer. No dobrý večer, pane Kapale. Já jsem vám tam poslal tabulku ve formátu uh, XLS uh, Excelu. Je to umrtnost České republiky za rok 2011 až 2020. A proměrna, proměrně, když se to rozkliknete, no, no. ta to, to tabulku, tak dole máte sešity. A je tam sešit data a graf. A když si rozkliknete ten sešit data, tak tam uvidíte jednotlivý čísla. A proměna umrtnost za, za jednotlivé roky jsou většinou 111 tisíc. Mm -hmm. A, takže vlastně je to mnohem víc, než vlastně byste říkal na začátku vysílání. Akorát teda uh, za minulý rok se to o něco zvýšilo, a uh, ale to bylo samozřejmě určitě jsou tam napočítané ty údajné covidové oběti, ale většinou je to asi špatná, uh, špatná starostlivost jakože o dostupnost, do, dostupnost lékařské péče, ano. ano. <laughs> jo, Mnoho lidí to... umíralo na, na dlouhodobé choroby, protože nebyly léčeny. To se no. A jestli, jestli jste občas uh, sledoval pořad uh, show Jana Krause, tam vystupoval jeden hrobník, jmenoval se Ivan Genov, hmm. tak ten právě zemřel, protože odmítli do nemocnice, protože měl strach, že tam uh, získá ten COVID a údajně měl nějaké problémy s, uh, s kyčelním kloubem, takže asi tam byl nějaký zápalky černého kloubu a vlastně on vlastně na tu nalečenou tady tu, dejme tomu, že nevím, jestli to měl zlomený, nebo co tam přesně za problém, to už média přesně nevytáhly, ale tím, že odmítli do nemocnice, jo, tak právě zemřel kvůli jakože strachu z covidu. Tak to je vše, díky za tím, na na Tak ten pán asi odmítl sám, ale já znám případy, kdy odmítla nemocnice kvůli covidu takzvanou elektivní péči, dlouhodobě a chronicky trvale nemocných a ti lidé potom se už nedožili toho, kdy se to uvolnilo. A nebylo to kvůli tomu, že by zemřeli na COVID, ale zemřeli na neléčené, neléčené chronická, ne, ne, chronická onemocnění. Tak jdeme dál. Vážený pane Kapale, dík za vaše postoje, jste bojovníka hrdina. No, takové lidi moc potřebujeme. Táňa z Víte, paní Táňo, já nevím, jestli jsem bojovník, ale celý život, bytostně od mládí, od svých 15 let, nesnáším, když někdo někoho buzeruje. Nesnášel jsem za minulého režimu, když nás nutili chodit na prvomájové průvody. Už jako dítě jsem to odmítal a jakékoliv nařízení nesmyslné jsem, pokud možno, bojkotoval. Protože to bylo omezování svobody a zůstalo mi to po celý život. No a teď, co se s námi děje, no tak to mě nemůže nechat klidným. A tak mě to nenechává klidným. A protože tady vidím, že jediná vlastenecká strana, která je dneska v současné době v parlamentu, tak by se měla chovat tak, že by se měla postavit do čela všech protestujících občanů této země. Tak to nedělá. A protože já vždycky se snažím hlásat pravdu a postoje, kterým věřím, i když se to někomu líbí nebo nelíbí, to je mi jedno, no tak samozřejmě budu i to na tom letom e, trvat při tom pořadu s tím Tomiem Okamorou. Co udělá SPD, co udělá Okamura, nevím. Kdybych já byl vůdcem této strany, tak já už bych ty demonstrace svolával, protože teď je čas a řekl bych, že máme za vteřinu 12. Takže, paní Táňo, díky moc za pochvalu a přeji jenom vše dobré. Jdeme dál. Dobrý večer, milá Jižní -Morová. K tomu očkování, jestli se ti darebáci odváží sáhnout na děti, tak už by se lidi mohli probudit. Pamatuji rok 89. STB zorganizoval zvlácení studentů, tedy dětí, a pak to začalo. Hezký večer já věřím, já věřím, že to, že teďka chtějí očkovat děti od, pěti let, že to zvedne i jejich rodiče. Ty rodiče, kteří ještě mají zdravý selský rozum a ty rodiče, kteří nepodlehli tomu covid šílenství. Protože takový ti covidoví sektáři, ti covid šílenci, ty se ještě vytahují tím, že dají své malé děti očkovat látkou, o které vůbec nevědí, co s nimi za nějaké roku dělá. Já bych si to nelajsk. Tak, vemu další telefoná. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený pane kapele. Jsem rád, že jsem vás ještě zastihl před koncem a pozdravu tím posluchače Svobodného rádia. Děkuji jim za příspěvky Svobodnému rádiu, protože, jak jste říkal, bez toho by to nešlo vysílat a tím pádem nám předávat uh, ty skvělé uh, vaše, pane kapele, te, uh, teze a myšlenky a, a děkuju za to SPD, já jsem to tam přeci Tomiovi říkal už tenkrát, ještě uh, před kampaní, aby, aby prostě SPD přitvrdilo, jo, protože jsem to tak cítil. A... Pepo, zároveň chvilku, já vám jenom řeknu jednu věc. Rok jsme to tady ze Soňou vyříkali. říkali, rok. Opravdu, no, je, je potřeba prostě uh, zahodit veškerou korektnost a povstat prostě s, lid, s lidma, uh, kteří prostě se probouzí a chodí do těch ulic. Uh, jiná cesta pro SPD nevede. Já si to taky si, myslím. Řekl jste to hezky a děkuju za skvělý pořád a za opravdu zase pozbuzení. Uh, myšlenek člověka. Děkuju moc a přeju hodně moc zdravíčka celé rodině Svobodného rádia uh, a krásné Vánoce. Ještě se tak, Pepo uslyšíme za týden. Někdo, tak uh, kdyby nikdo nestihl, tak přeju všem klidné svátky a ano. přeju dobrou noc. Dobrou noc, děkujeme. Tak další? SMS, protože už se nám chybí čas. Dobře, že pane Kapale, máte naprostou pravdu. Přišel čas pro SPD. Když jsem včera viděla záběry z Prahy, připomínali, připomínalo to atmosféru z listopadu, z listopadu 89. Ta síla hřmícího davu byla úžasná. Věci se dávají do pohybu a pan Okamora by měl zavelet a přivést do ulic další tisíce. Točit videa z kanceláří už nestačí. Zdraví Pavlina Sínce. Pavlíno, srdce děkuji za váš názor, který máte naprosto stejný s mým. Já jsem o tom přesvědčen. Totočení těch videí bylo, bylo dobré, upozorňoval na to, co se dělo ve sněmovně. Je to to samé, jako Ivan David upozorňuje, co se děje v Evropské unii. Ale tato doba korektnosti skončila. Nám se tady jedná o existenci a jestliže nás napadne nepřítel, tak se chlap nesmí ohlížet na to, jestli ho bolí kolena nebo záda, musí vzít do ruky zbraň a musí jít svoji zem, svůj dům, svou rodinu, své děti bránit i za cenu vlastního života. Takhle to v životě, evropském životě, bylo po celá tisíciletí. Teď máme zbraň. V naší mohutnosti, v, naší, v našich počtech. A jestli chceme bojovat za naši zemi, za naše děti, za naše vnuky, tak se musíme postavit do jednoho šiku a musíme bojovat v co nejvyšším počtu za to, aby z nás ta vláda dostala strach. Ono, když by takhle se valilo půl milionu, milion lidí na tu vládu, tak policajti nic nezbydou. Nic nezmůžou. Policajti by utekli, protože ten DAB je rozdupal. A tady je místo pro SPD. Tady by mělo začít volat do zbraně. Tady by mělo SPD být tou hlavní silou, která bude bojovat proti tomu, co se na nás řídí. Pokud to neudělá, tak se obávám, že to bude ztráta důvěryhodnosti celé partaje. Je to tvrdé, ale já si to opravdu myslím. A v tomhle tom směru budu s tom okamorou hovořit i soukromě tedy. Ale budu se od na to ptát i veřejně v rádiu. Takže, vážení přátelé, ještě jenom jeden telefonát a budu muset končit. Tak dobrý večer. Dobrý večer, tady paní Irena. Paní Irenko, pokoj... protože už přetahujeme, tak musíte být velice stručná, ano. Já mám vám poklonu a jenom říkám, šeleznou železnou pěst už postavit. Je to ano, tak, pravda? Je, asi ano, tak? ano. Železnou pěst do ulic a všechno, tak dobrou noc. Dobrou noc. Jde na vás na to, co jste řekl. Máte pravdu. Naštěstí nám pěst vypojována. Naschrén. Ano, paní Jirenka má pravdu. Našla došla doba na to, kdy přestane být účinná slova a začne být pěst. Ne pěst jako násilí, ale pěst jako symbol soudržnosti a bojovnosti. Věřme tomu, že SPD se stane vůči silou tohoto boje. Moc bych si to přál. Vážení přátelé, to bylo ode mě pro dnešek všechno a já se s vámi loučím. Zítra od 19 hodin si budu povídat s panem Martinem Kolerem. Tak vás všechny zvu. Dobrou noc.